Tak jo, páni a dámy, vítám vás u gameplay, ale tady tu hru můžete na Steam získat zcela zdarma. Je to o hádankách, pokud máte rádi takovýhle charakter. Nevím, kam se dostanu, nechci to dělat moc dlouhý. Já pokud jste včera neviděli stream, nebo jste se dívali na stream, nebo na záznam, nebo na nějaký shorty, moc krát vám děkuju za váš projevený zájem, i že trošku píšete. Kde jsi dávno na měsíci? Hra má celkem na stažení nějakých 540 mega, takže teďka mně přišla kopírka, třeba tiskárna, kterou já jsem poslal sám sobě do muzea. Pojď sem. Double click, OK. Vytáhneme dokumenty od toho, na tom je, abyste viděli, tady je numero uno. Tak to mohu otevřít, tak dělej. Otevři box. Seberu si tady nůžky. Jedna, druhá. Vypadá to jak nukleární pohon. Kapitola první. Maser přichází k 3D tiskárně. Klikni a pokračuje. Samozřejmě ty klikni na like, pokud se ti to bude líbit, aspoň trošku. To nemusím, já už to vím. 17. 8. OK, dobrý, dobrý. Otevřem, vezmeme baterii. Vezmeme emblem Maseru. Tak. Tam rovnou fouknu. Takže teďka je problém ten, že to nebude fungovat. Pojď s baterko. Vypadá jak zásobník do zbraní. OK. Je to nefunkční, musím vyměnit inkost. Doufám, že to bude stačit. Jo, víme. Tohle vyhodíme, to je prázdný, tohle tam fouknu. To je v podstatě v pohodě. Dobrá. Tady si otevřu panel, nechce jít. Nice. Budeme tisknout to, já nevím, který tlačítko je to správný. Nemačkej to červené tlačítko, že jo? Skin dokončen. The Maseru emblem, Tim. Tak teďka bych to měl asi zavřít. Stisknout červené tlačítko, ne? No, otevř. Nitro. Mám dva emblémy. Dobře, tiskárnu si beru sebou, to vám pak nechám. A upozorňuji, tady už jsem nehrál. Mně zase něco přišlo hezkýho. Vy jste ale na mě štědří. Takže má první stránku. No, 53 krát 37 krát 8, 18,4, to je docela těžký děcko. Je to lejknoflík. Takže musím najít ještě jeden. Pracuje ve sklepě, ne v muzeu.
Nefunkční popelnice, nebo co to je? Jo, jasný. Asi jdu vytisknout nové. Tady to nejde. Můžu to kombinovat. Nice. Takže samochodící kopírka. Jedna sem, druhý sem. Už takhle jdem. O, do prčic, co to bude za číslo? 2411. Nebo kolik to tam bylo? Není ono. Někde musí být kód, že? To nechce pustit dál. Haló, něco sekla hra? Nic, paní a dámy, tohle by bylo všechno, samozřejmě můžete napsat, jaký kód tady byl. Já se na vás budu těšit v Minecraftu nebo u nějakého timelapsíku. Trošku vám tam něco nastíním. A já jdu teda tvořit, abych měl prostor zase na další stavby. Čau,